určitě chtít vyhrát. Myslíte si, že vás výhra někam posune příští zápasy? Tak na Klebu jsme teď ztráceli 3 body, teď to se to rozešlo s Plechtou a v příštím zápase doufám, že vítězíme a Kladno ztratí, ale mohli jsme být bodově na stejně. No, děkuji, Vaško, a ještě můžete nám říct, kam dneska vysvětlíte? No dneska večer jsou Vánoče jako nějaký francouzsky, jsem slyšel, no. Tak se s klukama zavítáme, no. Jako, chtěl to výhru, aby jsme se jako víc pobavili, ale